Tak jo, za chvíli jsme tady. Tak jo, jsme tady. Do hajzlu. Víte, odevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý, to je fakt skvělý. Kriste pane, proč se skurva nevykoupal, než jsi sem vlezl? Zatraceně nový boty. Pane bože. Tak kurva fix, jak dlouho tam ten chlap jedí? Ach bože, pane bože. A budeš ho muset vytáhnout, vy to... Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? Hej, to seš ty? Kurva, hej, tady je ta díra. Přímo tady. Šoupni ho tam. Konečně Madonna mia. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Co to kurva děláš? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude no, k ničemu. No, já... Hej, chlapi! Co takhle nějakou muziku, co? Jo, pořádnou noční můru. To si snad dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, je časí... Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Dělal jsi zgrilovačku ve spodňárech? Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. Já jen... Dobrou noc, kurvi!